Devátá barvách stáje Horse Transport. Petr Dohnal samozřejmě startoval také dnes v úvodu z Pičíc. Zapsal jeden jediný trestný bod za čas, takže bezchybná jízda, pouze čas jim připsal na konto jeden trestný bod. Na finále to každopádně stačit bude a mohli by tam mít oba dva své koně. K tomu potřebuje dobrý výsledek i v sedle této klisny. Sledujeme dvojici, která před 2 lety zvítězila ve velké ceně Prahy. Skvělá forma u koní Petra Dohnala, i na podruhé zatím jízda bezchybná. Teď už posled na poslední pasáž. 12 a 13. Petr Dohnal přesně ví, co chce. Chce jízdenku do Super Grand Prix a chce ji právě dnes a tady. Formu jako řemen si přivezl Petr Dohnal a jeho koně Tašita bezchybná, ale hlavně v časovém limitu 78:21 od prvních metrů trati bylo patrné, s jakým cílem vstoupil do kolbiště na podruhé dnes Petr Dohnal. Chce jít do finále, ale hlavně chce jít finále jako poslední nebo jeden z posledních, protože tomu zajišťuje samozřejmě znalost výsledku svých soupeřů a zajišťuje mu to za druhý umístěný. V tuto chvíli by sice byl poražený, ale postupující Přemysl Adam a Kachas. Jenomže v kolbiště dvojice poslední. Tašita a Petr Dohnal. Vítězná dvojice z Prahy před několika lety. Účastníci Super Grand Prix. Samozřejmě do Super Grand Prix té letošní by se také rád podíval Petr Dohnal. Pokud bude druhý, postupuje on. Pokud bude třetí, nepostupuje. Takže Tašita a Petr Dohnal. Zmínil jsem, co je potřeba vědět před startem poslední dvojice. Čas Přemysla Adama 47:57. Jízda bezchybná. Nesmí přijít chyba. To samozřejmě Petr Dohnal velmi dobře ví. Přemysl Adam tlačil na pilu hodně, ale samozřejmě ten čas Aleše Opatrného je ještě o řád někde jinde. Protože v takto krátkém parkouru nadělit další 4 sekundy s tím soupeřům, tak to už je opravdu, to už je majstrštyk. Kombinace, jaký je mezičas? 33., 35., 6., 7. sekunda. Přemysl Adam 47:57. Tak kdo postupuje? Petr Dohnal a nebo Přemysl Adam? Postupuje, dle mého mínění postupuje, ano, postupuje Přemysl Adam. Je to jízda bezchybná, Petr Dohnal se snažil, tlačil očima, tlačil Tašit, co to šlo, ale ten čas je 48:73 a to znamená, že zůstává druhým poraženým a tím pádem nepostupujícím do Super Grand Prix. Jak říká v rozhovoru, bodů mám hodně, jízdenka by se hodila, ale dnes si tu jízdenku zajistil druhým místem Přemysl Adam. Přátelé, famózní podívané, já si myslím, že takové finále jsme dlouho neměli, dlouho neviděli a